Pánové, jestli vyhráli nebo vedli 3-1. Jo. Tak doufám, že si tady... Hoši, co byste si dali? Ale ne, kuci, hele. Jo. Jste to vy. Víte, jo. Susenky. Taky. Tady máte, protože vám ještě není 15 určitě, tak tady máte. Pánové, díky za postup, jo? Jo. A na týden. Ještě domluví na kabině, jo? Ne, tam bude. To musíš na tom pola. Ale hlavně nevystřelte oko nebo něco. Já bych šel stranou, vole, nebo budeš vole zlepený. To doufám, že si to strojím. Ne, naliďány. Jsem mohl slyšet. Jo. Vám to moc nezbyli na pití, kuci. Jo. Já si taky pití. Ale vy jste... Pojď. Tam jde tím. Tak to nejdeme na výstavu. No, to už je oboje. Asi ne, hele. To nejde, víš? Uči. To nejde. Tak skovat na přezok. Ne, já mám stresu. Hej, pak to nejde. Hele, tak to tady takhle postavte a jděte od toho a já to otevřu. Tak jo, pojď. Postav to a jděte od toho. Jdi od toho. Jo, by to cíbil. Nejde to? Jo. Máte to málo na stění. Je to slabý. Je to slabý. To se nemůže reklovat.